Třetí zastávka, lesní školka. Zastávka je na znamení. Zastávka na kovárně. Zastávka je na znamení. Zastávka Dohnalova. Zastávka je na znamení. Thank you.
Zastávka Myslivecký stadion. Zastávka je na znamení.
Příští zastávka Kucianka. Zastávka je na znamení. Já nemám drobný, jedině kartou teďka si můžete vzít. Nemám kartu. Tak já vám nemám jak vrátit. A kolik to je? 25? Já nevím, kam chcete jet. Na hodinu chcete, nebo jaký? Jo, jo. 25, no. Zastávka Královopolská strojírna. Zastávka je na znamení.
Zastávka Fignerova. Zastávka je na znamení.
Příští zastávka, náměstí 28. října. Thank you.
Station Station, přestupní uzel. Zastávka Grohova.
Příští zastávka Konečného náměstí.
zastávka Skácelova. Prosím, pozor. Zastávka leží v první zóně.
Zastávka Lísky. Zastávka je na znamení. Zastávka Komín, sídliště, konečná zastávka.